Tisíce lidí si užívali v areálu Mosteckého hipodromu na tradičním Dni horníků. Letos byl otevřen pro veřejnost více než kdy předtím. V čem je letošní ročník jiný než ty předchozí? Jiný je v jediné věci, že jsme sem pozvali občany obcí, kteří sympatizují s prolomením ekologických limitů, což je tady vidět na těch cedulích. Na koňském závodišti se lidé baví, setkávají se svými přáteli. Takže, co se vám zde líbí? Rámecký burčák. Že se tady všichni tak jako sejdou, jako rodina, když už dělají na té šachtě, že jo. Každý se zná, no, a tak jako normálka prostě. 10 let už přiváží na Dny horníků ty největší hvězdy hudební manažer Zdeněk Jansa. A už jsme sem přivedli za těch 10 let celou řadu osobností. Hrál tady Olympik, Helenka Vondráčková, Mandraže, Krištof, Vašek Neckář, který si nesmírně vážím. No a dneska je program taky docela zajímavý, protože po 3 letech se nám podařilo dostat Evu Farnou, která jejíž termín vystoupení korigoval s termínem toho hornického dne. A Eva přivezla do Mostu i novinku. Dneska zahrajeme úplně premiérově tady u vás znělku k seriálu Vinaři, kterou jsme ještě nikdy nehráli naživo. Takže dneska si to budeme pamatovat, ten koncert, protože to bude premiéra naživo tohodle titulního songu. Před publikem se ukázala i Leona Machálková, Gábina Goldová a nadějné mladé zpěvačky Nela Kajlova a Míša Mervartová. Tu můžete znát i z televize. Co děláš aktuálně? Já teď na začátku října budu točit další díly Ordinace v Růžové zahradě, kde už jsem hrála na začátku roku. A hraju v divadle v Praze, divadlo Perštín, kde hraju pohádku Tajemství staré bambitky a hraju hlavní roli Aničky. A diváci Ordinace v Růžové zahradě už tě mohli vidět? Už se ty díly vysílaly? Ano, mohli mě vidět na začátku roku asi v březnu, kde jsem hrála roli Martiny. A ještě teď budu točit, ještě dotáčet nějaké díly. Den horníků není jen hudba a zábava. Evergreenem je zde tradiční guláš. Kolik porcí bylo letos připravených? A pro letošek jsme objednali teda 6 000 porcí, aby se dostalo na všechny až do pozdních večerních hodin.